Nadešel den, kdy se jistý spolek čarodějů rozhodl přivést zpět mezi živé, dávno mrtvého, zuřivého vojevůdce, jenž plenil divoké země na severu. Jelikož neměl žádné tělo ani kosti, přiměl je, aby jej učinili silnějším než kteréhokoliv smrtelníka a připoutali jeho duši k plátům temného kovu, vytvarovaným do podoby jeho staré zbroje. A tak znovu povstal, jako obří přízrak ze železa a nenávisti. Pomocí lašnící čarodějové doufali, že jej využijí jako vlastní zbraň v nějaké své nicotné válce. On je však místo toho začal jednoho po druhém zabíjet a s přízračným zaburácením vyslovil jméno Mordekaiser. Mágové rychle zjistili, že jejich meče a kouzla jsou proti němu zhola bezmocné. A tak začalo jeho druhé dobyvačné tažení světem smrtelníků. Stejně jako předtím měl veliký cíl. Ovšem nyní disponoval silou temné magie, o jaké se mu dřív ani nesnilo. Z vytěšených duší čarodějů si Mordekaiser ukul zbraň hodnou vládce smrti. Obří palcát Nightfall a ujmul se velení armády, kterou předtím sami shromáždili. Během jeho nekonečného tažení hynuli celé generace lidí. Ve středu své říše nechal vztyčit nesmrtelnou baštu. A ačkoliv ji většina považovala za pouhé sídlo moci, některým se podařilo odhalit její skutečné tajemství. Z jeho útlaku se však zrodili nepřátelé, aliance noxínských kmenů, která nakonec železný přízrak překvapivě porazila. K čemuž nemalou měrou přispěla zrada od jeho nejbližších. Tajnému magickému spolku se podařilo zpřetrhat pouta vázající Mordekaiserovu duši k jeho zbroji. A tuto prázdnou kovovou schránku pak čarodějové ukryli na tajném místě. Na Runeterře mezi tím plynula staletí a kolem nesmrtelné bašty vzniklo nové impérium, zvané Noxus. Úspěchy jejich barbarských předků, Noxínů, z nich učinili nesmírně hrdý národ, který si ze všeho nejvíc cení síly, přičemž ta se může projevovat v mnoha různých formách. Postavení, k němuž se váže moc a úcta, může v Noxu zaujmout kdokoliv, pokud prokáže potřebné vlohy. A to nehledě na společenský status, rodiště či majetek. Ti, kteří jsou schopni ovládat magii, se těší nesmírné úctě a je po nich aktivní poptávka, aby bylo možné jejich zvláštní nadání rozvinout k dokonalosti a co možná nejlépe ji využít ve prospěch říše. Jedním takovým příkladem síly, které si Noxus nesmírně cení, je Sion. Ten proslul jako krvežíznivý vojevůdce, který bez milosti masakroval každého, kdo se mu postavil do cesty. Probouzl strach v srdcích spojenců i nepřátel a byl posledním symbolem hrdé válečnické kultury, jež byla součástí Noxu už od jeho založení. Sion svým předkům přísahal, že nikdy neustoupí z žádné bitvy a že až nadejde jeho čas, zemře smrtí hodnou bojovníka. V bitvě s demácijským vojskem se on a jeho pár věrných válečníků ocitli v obklíčení. Sion si nezastavitelně prosekával cestu demácijskými liniemi a hledal jejich vůdce, krále Jarvana I. Jeho oddíl stál po jeho boku, avšak jeden po druhém padali. Sion si však dál razil cestu vpřed. Když se konečně dostal až k Jarvanovi, byl už proborán tucty mečů a množstvím šipek z kuší. Boj neznal slitování a byl to demáciec, kdo nakonec ušetřil smrtící úder jako první. Sion upustil sekeru a s posledním výpětím sil strhnul jednou rukou královi z hlavy korunu a druhou mu sevřel kolem krku. Jarvanovi stráže probodávali Siona zas a znovu. Jeho stisk však nepovolil. Teprve když z nepřátelského krále vyprchala poslední kapka života, dovolil Sion smrti, aby si vzala i jeho. Jeho tělo se jeho jednotkám podařilo získat, společně i s korunou demácijského krále, kterou stále držel v pěsti. A s veškerými podstami bylo dopraveno zpět do nesmrtelné bašty. Celý Noxus nad Sionovým skonem truchlil a jeho ostatky byly uloženy do mohutného památníku vybudovaného na jeho počest.
Pro Daria, jenž byl se svým mladším bratrem Dravenem pouhý sirotek a sváděl každodenní boj na ulici o přežití, byl Noxus jeho životní příležitost. Sice začínal od píky, zvolna však stoupal armádní hierarchii vzhůru. Plnění povinností pro něj vždy stálo na prvním místě a vysloužil si všeobecný respekt pro svou bojechtivost a disciplínu. Na krví nasáklém bojišti dokonce stěl jednoho noxijského generála poté, co onen zbabělec vydal rozkaz k ústupu. Poté Darius s hlasem plným vzdoru se zakrvácenou sekerou nad hlavou svolal rozprášené jednotky a vydobyl s nimi slavné a nečekané vítězství proti mnohem početnějšímu nepříteli. Děsivé příběhy o jeho činech se šířily i za hranicemi Noxu, takže nebylo výjimkou, když nepřátelské město kapitulovalo i hned po jeho spatření. Po úspěšném tažení proti pevnostem bojovníků, kteří už celá desetiletí odolávali noxijským útokům, obdržel Darius od samotného císaře Borama Darkvilla titul Pěst Noxu. Jerichu Swainovi byl zdánlivě souzen život plný přepichu a výsad. Pocházel totiž ze staré rodiny, jejíž kořeny byly staré jako samotné hradby Noxu. Swain odhalil plány Černé růže a hlavní spiklence vlastnoručně popravil. Byli mezi nimi i jeho rodiče, jejich šeptem pronášená slova o bledé ženě jej upozornila na nebezpečí, které Noxu hrozilo. Dobro říše pro něj bylo přednější než vlastní rodina. Pátrali po moci, po hlasu bez těla, jehož skřihotání znělo v temnotě pod nesmrtelnou baštou. Jako havraní krákání. Za odhalení spiknutí získal Swain vysokou pozici v noxijské armádě, což byl celá jiný svět, než jaký doposud znal. V předních liniích si byl cizí otrok roven s urozeným šlechticem. Přesto pro Swaina kráčela ve stopách každé bitvy jen černočerná temnota. Celá mračná krkavců. Černá růže je řád mnohem starší než celý Noxus. Splétají ve stínech své intriky již celá staletí a lákají do svých řad všechny bohaté a mocné. O skutečném původu své velké matky sice nic nevědí. Mnozí však zaslechli legendu o bledé čarodějce. LeBlanc je pouze jedním z mnoha jmén bledé ženy, jejíž intriky sahající až do raných dní Noxu ovlivnily již bezpočet životů a událostí. Dokonce i pro ostatní členy řádu Černé růže je záhadou. S pomocí magie dokáže tato čarodějka přemístit svůj obraz, kam se jí zlíbí. A může se objevit kdekoliv, komukoliv a dokonce i na mnoha místech zároveň. Říká se, že pomáhala zlomeným barbarským kmenům v jejich boji proti obávanému železnému přízraku. Její skutečné motivy jsou stejně tajemné, jako její pravá identita. Vládce Noxu, Boram Darkvill, byl prozatím posledním, kdo na vlastní kůži zjistil odpověď na poslední z těchto otázek. Černá růže mu sice dopomohla usednout na trůn. On však odmítl naslouchat jejich pečlivě vybraným poradcům, což LeBlanc přinutilo podniknout nemilosrdné plány. Nasměrovala kroky mladého šlechtice Jericha Swaina tak, aby odhalil záměry kultu Černé růže, což mělo za následek popravu LeBlanc i ostatních klíčových spiklenců. Nebo to tak alespoň vypadalo. Bledá žena už dávno zmanipulovala mysl stárnoucího císaře tak, aby se stal paranoidním mužem, hledajícím nesmrtelnost. Generál Darkvill mnohonásobně přesáhl délku lidského života. Takové domněnky nejsou neopodstatněné, jelikož byl v noxijském vrchním velitelství dříve, než Jarvan I. usedl na trůn Demácie. Pod vládou Borama Darkvilla se noxijská úcta k síle změnila v něco mnohem zlověstnějšího. Vedl nesmyslná tažení na mnoha frontách. Poslal Daria i s jeho vojskem daleko na sever do Freljordu, aby podrobil tamní barbarské kmeny. Darkvillova nekonečná touha po nesmrtelnosti udělala z Noxu hrozbu pro okolní státy, kterou je dnes. Darkvill byl posedlý nalezením léku k jeho vlastní smrti. Nakonec nařídil Swainovu invazi do míru milovné Ionie. Zdánlivě zničený kult Černé růže se měl postarat o to, aby Swainova legenda brzo skončila. Když Noxus vtrhnul do Ionie, začal si Darkvill počínat ještě bezostyšněji. Svévolně měnil rozkazy celým plukům a nutil je pátrat po čemkoliv, co by mohlo nějakým způsobem prodloužit jeho život. S oslabeným vojskem však bylo pro Swaina téměř nemožné bojovat proti nepříteli. Když se pak v bitvě o Placidium pokusili vlákat místní domobranu do připravené pasti,
střetla se překvapená Sveinova armáda s početně mnohem silnějším protivníkem. Jeho ostřílení veteráni byli rozprášeni a on sám utrpěl řadu velice vážných zranění. Skončil s rozdrceným kolenem a levou paží useknutou ajonskými meči. Když už balancoval na pokraji smrti, přistál u něj Havran, aby se na něm nakrmil. A Svein pocítil, jak se k němu opět stahuje ona stará, důvěrně známá temnota. Nedovolil však, aby si ji vzala. Nemohl to dopustit. Při pohledu do Havraního oka spatřil odraz zákeřných nástrah v samotném srdci Noxu. Černá růže, bledá žena a císař jako její loutka. Svein si uvědomil, že onen tajný spolek ve skutečnosti nerozprášil. Nýbrž, že o něj naopak vlákali do osidel smrti poté, co svedli Darkwylla. Muže, jehož se jim prve nepodařilo sesadit z trůnu. To vše zjistil v jediném záblesku. Neukrývalo se to však v mysli Havrana, nýbrž něčeho mnohem většího. Té moci, po níž jeho rodiče pátrali. Těch démonických očí, propalujících temnotu. Velegenerál říše Boram Darkwyll byl ochoten dát téměř cokoliv za to, aby vrátil Noxu jeho bývalou slávu. Darkwyllovi spojenci z tajemného spolku Černé růže přivedli s využitím zakázané magie dávno mrtvého Siona zpět k životu. Velegenerál takový dar nedokázal odmítnout. Poháněný nepřirozenou krvežíznivostí a zcela imunní vůči bolesti. Jako oživlé beranidlo se vrhal proti nepřátelům Noxu a zabíjel každého, kdo se mu postavil do cesty. Daň za každé jeho vítězství byla ještě vyšší než před jeho smrtí. Byl zcela neovladatelný. Zabíjel bez milosti nepřátele i spojence a ti, kdo byli nuceni bojovat po jeho boku, začínali dezertovat. Nakonec musel Darkwyll vydat příkaz, aby Siona opět pohřbili. Stovky válečníků zemřeli, než se jí podařilo spoutat řetězy a odtáhnout zpět do nesmrtelné bašty. Jeho hřev utichl až ve chvíli, kdy jej bezpečně uzavřeli do útrub obří sochy. Jak roky ubíhaly, stal se císař Darkwyll ještě více zoufalým. Posílal dětské vojáky do Ionie v naději, že Ioniané nebudou ochotni na ně zaútočit. Nejhorší čin, kterého se dopustil, bylo najmutí si šíleného zaunského alchymisty k vytvoření chemických bomb, které byly schopny roztříštit i kámen. Darkwyll vydal rozkaz, aby smrtící chemické zbraně hromadného ničení byly používány bez omezení. Se zemí byly srovnány celé ionské města a posvátná půda byla zničena. Dariovo tažení se vleklo dlouhé roky a skončilo trpkým mrazevým patem. Darius jen tak přežil všechny pokusy o atentát. Nekonečná válka bez vítězů jej už unavovala. A tak se chtěl vrátit do Noxu a přeorganizovat celou armádu. Svein byl za své selhání propuštěn z armády a pro celý svět se stal jen obyčejným mrzákem. S vynaložením všech sil však nakonec zjistil, co se skutečně skrývá v nesmrtelné baště. Prastará bytost hodující na umírajících a požírající jejich tajemství, jako se snažila pohltit ta jeho. Svein nahlédl do té temnoty a zahlédl něco, co i jí uniklo. Způsob, jak ji ovládat. Svein měl v plánu obnovit zašlou slávu Noxu. K tomu potřeboval pomoc Dravena. Možná, že si ho Svein najal jen proto, aby si pak zajistil Dariovu podporu. Povzbuzen zakázanými vědomostmi, získanými z nesmrtelné bašty, provedl něco zcela nečekaného. S tělem uzdrveným za pomoci démonovy síly zabil Darkwylla přímo před zraky jeho následovníků. A zanechal trůn v troskách a opuštěný. Během jediné noci dokázal Svein se svými zbývajícími spojenci převzít moc nad celým Noxem. Dokáži vidět to, co ostatní nevidí. Na můj povel pochodují celé legie. Dnešní zrůdy budou zítřejší hrdinové. Staň se vůle má, Noxus opět povstane.
Darius v čele svých ostřílených veteránů napochodoval do hlavního města, dozvěděl se, že císař byl zabit při převratu vedeném Jerichem Swainem. Ten měl mnoho různých spojenců. Podporoval jej dokonce i Darius vlastní bratr Draven. Swainova vize budoucnosti Noxu spočívá v síle dosažené jednotou. Stáhl vojska z Darkvillových tažení, jež byla předem odsouzena k nezdaru. Nyní je do služeb Noxu přijímán každý, kdo přísahá věrnost říši. Dokonce i členové Černé růže. Byť si Swain uvědomuje, že proti němu tajně intrikují. Noxus už nemá žádného císaře, žádného tyrana sedícího na trůnu. S tím je konec. Na Swainův popud vznikl Trifarix, spojenectví 3 jednotlivců, kteří vládnou Noxu společně a každý představuje jeden ze základních principů síly, vizi, sílu a lstivost. Účel tohoto spojenectví je ten, že kdyby osamocený vládce mohl zavinit zkázu Noxu svou nekompetentností, šílenstvím nebo zlou vůlí, tam budou po ruce vždy 2 další, kteří jej včas zastaví. Hlavním z trojice, s bystrým pohledem nemrkajících očí, je Jericho Swain. Vyhlasný vizionář, nový velegenerál. Některé ze šlechtických rodů je označovali za uzurpátora, jelikož to byl on, kdo svrhl šíleného Borama Darkvilla z noxijského trůnu. Nikdo však neměl dost odvahy říci mu to přímo do tváře. Po jeho boku stanul Darius, legendární pěst Noxu, jenž je dokonalým stělesněním síly. Vůdce elitní trifarské legie a nyní velitel všech armád říše. Třetí postava zastupuje lstivost. Opředena tajemstvím je označována vždy jen jako maska. Od hlavy až k patě zavinutá v mnoha vrstvách oběrných šatů. Na tváři má nasazenou nehybnou, upřeně hledící masku a dokonce i otvory pro oči jsou zakryty tmavou síťovinou, takže nic nemůže prozradit její pravou identitu. Díky vědomostem, které démon shromáždil, si je Swain jist, že co nevidět bude Noxus čelit mnohem větším nebezpečím. Svět možná pohltí temnota, ale Noxus přetrvá.